Tohle je pokračování toho, jak jsem se snažil přežít 4. dne. Takže doufám, že to nebude tak strašný, doufám, že se z toho nějak dostanu nějakým záhadným způsobem. Protože to zatím nevypadá moc dobře se mnou. No a už se tady všude stíny. Můj mozek vypadá trošku, jak kdybyste ho rošlapali na kaši, tak nějak. A já se tu peču u ohně. Tak, vyndám tady vejce. Ještě předtím, než umřu, tak bych ho chtěl vychovat aspoň trošku. Už se klube. Doufám, že z něj nebude být tak. Protože mi to jednou omylem povedlo, se na chvilku odešel pryč. A ten idiot spadnul do ohně a uhořel. Klube se. Hlavně nikam nechodit. Jsem tady, neboj. Neboj se. Jsem trošku blázen s krumpáčem. Ne, ježišmarja, nebudu tě jíst. A, už se něco děje. A já mám fousy. Takže jsem přežil další den a jsme v 5. dni, i když vidím naprostý bludy. Vypadá to, že pták se za chvilku vylíhne. Ale já ho radši teďkon vezmu sebou. Protože sám potřebuji nějakým způsobem přežít. Potřebuji k tomu zřejmě nějaký klády tady. Abych si mohl vytvořit scientifický machine a s ním pak nějak dál mohl pracovat. Protože v tuhle chvíli nevidím žádnou jinou možnost, než si vytvořit právě ten a pomocí něho pak nějak vybrejnit, co mě zachrání před šílenstvím. Zatím fakt netuším. Takže scientifák hodím sem. Voilà! A je tady. Teďkon můžu vytvářet další nové šílené věci. Jako třeba baťoch. Jupi, mám baťoch. Vypadá to víc cool. Co potřebuji, abych se nezbláznil? Koukám na to a nevidím nic. No tak aspoň pomůžeme tomu mládíti se zatím vyklubat. Já možná bych ho neměl dát tak blízko, já ho dám radši trošku dál. Ne! Co jsem to provedl? Oh! Já ho zabil. A co hůř, já ho sežral. Ale co, tady jsou stejně další. Maminko, kde pak máš mláďátko tady? Dej ho sem. Do prdele. Ne. Nech mě ty parchante. Tady je další. Vem to. Jo! Tak. Teď stačí jenom přežít chvilku aspoň. Ježišmarja, ty králi si... tady to mi pomůže. No tady to hajzla jsem zbyl. Hele, pojď naběhni sem, tady tě určitě něco zabije tady. No a tady to teda nevypadá, že by to mělo
mě zrovna pomoct na to moje šílenství. Vážený. Ale záchrana. Ují, do prčic. A to se málem chcíp. Zahrada. Spása moje. Nech mě, parchante. Nech mě. Nech mě. Do hajzlu. A zatím nemám pořádnou zbroj, tak se ti nemůžu postavit. Ne. Prosím. A schovám se ti tady mezi skálami. Zasekni se o tu skálu, parchante, nebo o ten strom. Prosím. Ne. Uteč. Ale mám vaše vejce, hajzlo. Ne, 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 ono se smívá, to není dobrý. To není dobrý pro moje zdraví. Slýchám divné věc. No tak, Tákosi, jak dlouho za mnou běžíš? Je trošku moc, ne? Nepřeháníš to? Fakt ne? Ne? Teď já se zblázním, ještě ke všemu nemám život skoro a ty mě tady ženeš někam, bůh ví kam. Já ani nemám jak rozdělat oheň. No tak to potěž pandu teda. Co potřebuji na oheň? Větvičky. Pokud v dohledný době nenajdu větvičky, jsem dead. Hoho, tak přežiju aspoň na chvilku. Ještě. Houby, hele, určitě pomůžou. Nevím teda jak. Ne. Idioté, kašli na mě už. Tohle není moc dobrý, že ne? No tak taku, noha jeho navedu k jeho hnízdu, ale tamhle je krp. A tak jsem trapně zemřel, protože jsem moc skákal do prdelí. Jo. Tohle to bylo skutečně trapné, za to se omlouvám. Takový naděje tady ve mně, já pak takhle trapně umřu hned pátý den. Vypadni Maxwelly. Jak vidíte, začínáme úplně od znova. Jenže tentokrát to vezmeme vážně, jak se na to taky zapne vážnou hudbu. Sakra, to se moc nepovedlo. Nevadí. Takže teďkon jsme úplně v pořádku. A můžeme zase sbírat základní suroviny. Pro přežití to nejlepší. No, větvičky. Jo, pomůže to. Svým podivným způsobem, jo. Hlavně to nazbírat co nejvíc na začátku, protože to je klíčem k přežití. Já jsem na to minule trošku kašlal, tak proto jsem skapal tak rychle. Taky jsem dost často skákal do prdelí. A když tam skáčete moc často, tak se taky může stát, že vás to připraví o vaše šedé buňky zřejmě,
a vy se pak zblázníte. No a následky jsou takové, že pak vidíte blbosti a umíráte a teda teda. Takže já jsem se rozhodl, že teď to budu brát trošku vážně. Předtím to bylo, dejme tomu, lehce hraný. Takže teď konc se... Oh! To je hajzl. Takhle by to zřejmě hrál někdo, kdo to předtím ještě nehrál. To tím chci říct. Určitě to není tak, že bych polevil, nebo... By to byla prostě moje chyba, že jsem umřel. Rozhodně ne, rozhodně to bylo nafingovaný. No. Každopádně teď jsme tady a sbíráme trávu a větvičky. To by vás nemuselo bavit, ale... Věřte mi, že je to důležitá věc. Pro přežití. Říkám to asi dost často, co? Já teď na chvilku sklapnu. Dobrý. To by stačilo pro mlčení. A teď jdeme dál. Tak, tady pozbíráme další. Zapracené placky. Tady máme zase kytky, čelí úl a ptáky. Další jakýhle hovadiny, kterých je všude hodně. Tady pozbíráme další hovadinky. Jako jsou třeba bobule, klacíky. Jak vidíte, člověk toho nikdy nemá zrovna dost, protože na výrobu všeho možného pak na finále zjistíte, že vám nebude něco stačit. A když vám něco nestačí, tak proto se musíte jít někam. A když se usadíte... aglomerace prasát! A tohle je prasečí král. Nebo jak já mu říkám, velký tlustý hajzl, který se nezved za celou hru ani jednou. A přemýšlím, že tady budu bydlet. Protože aglomerace prasit je velmi... No, neútočí na mě, takže je to fajn. Oh! Stavební materiály, to se hodí. A dokonce je tady i spousty jídla, takže proč se tady neusadit? Takže já tady budu bydlet s váma, jo, hoši. No, takže tohle to bude pro tohle video všechno. A teďkon jsem říkal, že to budeme brát vážně, takže to bude o dost lepší, uvidíte, dostaneme se dál a možná se pojáme na i Adventure Mode, ve kterým je Maxwell a ten nám dá sakra zabrat. Takže já se s váma loučím, Wilson taky, veď Wilsone. A Wilson... No, možná jste si mysleli, že se zrovna drbe na uších, ale ve skutečnosti vám mába. Takže... To bude pro dnešek všechno fakt a... Zase u Don't Star. Tak čau.